Dámy a pánové, tady vás zdraví Petr 32 u mého druhého reakčního videa a dneska vám ukážu, jak lehce můžete dostat přes držku. Představte si to, jste kůži fajného, chodíte po ulici jako největší vandrák a chodíte za manželským párem a řeknete jim: hele, ty jsi vyspala s jiným frérem, že jsme včera byli spolu na kávě a ty jsi tady s někým jiným, děláš si mi srandu nebo co? Lidi, tohle fakt nikdy neskoušíte, teda pokud jste jako fajné, jo. On jako hodně odvážlivý, ale pak dostane milionkrát přes držku a pak toho bude až do smrti litovat. Dneska si zareagujeme na video Tvoje holka je moje holka, prank. Samozřejmě od velmi známého a populárního youtubera, fajného, který má 106 177 odběratelů, 7000 dislikeů, 102 000 ne, 7000 lajků, 102 000 dislikeů. To by šlo, jdeme na to. Zdravím, je tady další prank, ve kterém si vyzkoušíme důvěru zamilovaných. Tak snad nedostanu přes držku. Tady fajné si říkal, jo, všechno bude v poho, ale pak uvidíte, jak ho hned přešel ten jeho smích. Sami se na to dívejte. Já jsem tě včera pozval na drahu. Jak ani neví, o co go ten chlap úplně takové, co mu jebe, jako, jaký je blí, nebo co, ty vole, asi musí jít na drogách, ne, ty vole, chlapeček, jestli jsem ještě chvilku bude otevírat držku, tak mu smaluju ten jeho hnusný ksich a pošlu na něho svůj gang, ty vole, se na mojí frajku nebude otevírat držku, vole, šmejd jeden. Večeři, za celou moji výplatu. A ty se tady s jiným plás. Ta se radši tomu směje, ty vole, ti ani neví, o co go, asi si budou myslet, ty vole, ona si holí trávu nebo co, nebo bere drogy. Já ani neznám, ty vole. Máš nějakým KFCčkem, dělá to si ze mě srandu. Tak já ti včera stáhnu aplikaci do mobilu a teď tady vysedáváš s jiným. Děláš si srandu. Tak sorry, promiň. Přijde ještě směšný? Dobře. Dobře, tak je konec, jo? Je konec, končím. Žádný drahý večeře. Oh shit, tak to je dobré, no. Dobrá, tvoje volba. Kdyby se mnou někdo přišel a řekl mi tohle, tak jako nevím, co by mu jako řekl, ty vole. By si asi myslel, že ten člověk je prostě jeblý, ty vole. Protože jako nikdy jsem ho neviděl. A nikdy jsem ho neviděl, jo, jenom jsem viděl na YouTube tady, ale to je jedno. Co to má jako znamenat? Můžeš mi vysvětlit, kdo to je? Já. No to teda mi pěkně vysvětli jako. Co to má znamenat? O co mi jde? Hošánek je takový strašně agresivní, ty vole, zastane se svojí holky a ty vole, tady jde vidět, jak se mu úplně dívá do očí, mezi 4 očima a tady jde vidět, jak mu prostě chce dát přes držku, ale nakonec se dopadlo dobře, No, takže tě tvoje holka jenom ho podvádí se mnou. požduchl. Ferrari, všechno pohodička, a pak se tady vozíš ty vole v nějaký píče? Den. Vy mě podvádíte. Fajné, myslíš si, že by tě podváděla 60letá paní? To asi nebylo nejlepší chodit za takový manželský pár, ale OK, no comment. Tady spáme. Určitě. Já jsem myslel, že jsme spokojení spolu. Nevěř mu, ty jaký blázen. Děláte prdel, No ne? jasně, no to si teda nedělám prdel. Ona si dělá prdel z nás, kamaráde. Jasně. No jasně. Ty máš někde Takže nějakou ty děláš skrytou jako, že kameru, nic. nebo co, Kdo vole? se- Nemám tady žádnou skryt. Kdo jsem, no jasně. Víš co, je konec, konec, vidíme se naposled se vidíme. Už tě v životě nechci vidět. V životě, no to si teda nedělám prdel. V životě tě nechci vidět. Pěkně mu to vysvětli. Já nemám co vysvětlovat, ty mu to vysvětli. Hej, já si dělám prdel, je to jenom skrytá kamera, dělal zpravdu, kámo, ču. Děláš si ze mě srandu, tak ty mi nakecáš, že máš krámy a pak tady v parku vyprcáváš s jiným? A tohle asi bylo až moc prostý, ale nemusíte to nikdo komentovat, jo. To je nejlepší, je pak zjistit, jako, že to jsou jenom jako spolužáci, jako kamarádi. A to je asi úplně to nejvtipnější na tom. Přijde ti tohle normální takhle podvádět? Ano, přijde. Samozřejmě ho zná jako z YouTube, no. Jo, mluváme se, sorry, to je jen takový experiment. Sorry, plac.
se jak zabila, to znamená dobrý. Já vím, takhle zkoušíme pár, tak jsme se trošku netrefili, no. Ale chcete být spolu, by vám to zkušelo. Tak nic. Když mi vysvětli, kdo to je. Ty mě tady podvádíš s nějakým jiným? Znám. Jo, tak my se neznáme. Klidni se do píči, nebo ti dám přes držku, Ty vole. na mě vůbec nešahej. To by to je jedno, že si dělá prdel z nás dvou? No. Že z nás dělá blbečky? Nejsme jediný dva, vole, běž do píči. Ty vole, tak úplně totálně sprostej, ty vole. To šlo vidět, když jste prostě úplně čekali, že mu prostě ten týpek dá jednu přes držku, protože ten se s ním prostě nesral. Na rovinu do něho začal vzducha takové, čistě takové normální. Já jsem myslel. Ty mě nepoznáváš. Cože? Já si myslím, že asi tak 80% lidí ho znají určitě z YouTube Nějakým klukem. a 20% ho neznají. Proč bych měl být zvolený, že mám miknu stráva? No, fajné, v tom momentě se tobě hodně lidí muselo myslet, že jsi nějaký zhulený. Jsem si to říkal na začátku videa. A ty, že jsi nevěrná, to tě je úplně jedno? No. Jako předpokládám, že jste spolu. Takže je konec. Je ti to jedno, jako jo? Mám ti dát do držky? To se ještě vyřešíme. To se s ním prostě nestará, prostě na férovku. V životě nechci vidět. V životě tě To byla nechci fajně vidět. úplně větší, ty vole. Běž. A on se ani na něho neotevře prostě hubu fajn, on je úplně totálně posranej. A už vidí, jak má úplně ten týpek úplně hněv očima. To vidí, jak se ten fajn úplně bolí, jako že se to jako totálně může jako posrat. A že může prostě dostat jako přes držku, no. Hej, je to jenom prdel, jo, tamhle je skrytá kamera, kámo. Ty vole, jak to mezi sebou máte. Děláš si ze mě srandu. Můžeš mi vysvětlit, kdo to je? Co to je za kluka? Můžeš mi... Kdo seš ty spíš? Spíš kdo seš ty, chlapečku? Můžeš mi vysvětlit, kdo to je? Já vůbec nevím, o co tady chodí. Nevím, co tady hraje. Co tady hraju, jo? Spíš co ty hraješ? Ty tady hraješ takhle s náma obouma? Přijde ti to... Máme teď nějaký problémy, tak já nevím, ale co ti jde ještě, jo. My máme problémy, koukám. Co to má jako znamenat? Můžeš mi říct, co tady děláš? Na koho mluvíte? No to teda mluvím na tebe, holčičko. Co tady jako děláte a kdo to je? Jste na ní řvát? No to já teda na ní nebudu řvát. Tady čekáme na autobus normálně. No tak už vám asi jede, ty si vozíš prdel takhle autobusem. Já myslím, že jsi trošku na jiný úrovni. Děláte legraci, ne? Ty teda, co mě mlátíš, to by to nestačilo po tom půl roce mlácení. Srovnejte. To si teda vyřešte mezi sebou a mezi náma je konec, je ti to jasný? Já ani nebo začátku. Končím s tebou. A jemu to vysvětli. Hej, je to jen prdel, hej. Já jsem její kluk, kamaráde. Ty kdo seš? Vůbec mu neposlouchej. Já jsem tvůj kluk, sice jsme se nikdy neviděli, ale budem dělat, že jsem tvůj kluk. OK, to by šlo. Hej, počkej, kámo, máte nějaký problém. Jo, ale ten není agresivní, ten týpek než zbytečný hovna, úplně pohodičkář. Pak druhý týpek bude stál, nestrabi se s tím na ferovku na přes držku a jdu do prdele uší, nazdar. To je jenom ty A tomu typokově to streamy, prdele. Ten řeší jiné problémy. Sorry, tak to sorry. Ne, tak to sorry, to je jen taková srana tamhle kamera, čum. Tak to sorry, hej, to jsem nevěděl. Ať vám to klape hlavně. Ty vole, sorry, kámo. Sorry. Cože? Ty mě podvádíš. Ty mě podvádíš tady s pánem. Ne. Děláš si ze mě srandu. Asi jo, No to je. ty vole, asi jo. No to já nejsem mimo. Se vůbec neznáme. My se neznáme. Tak se poznáte. No problem. Tak je konec. Hej, můžeš mi tohle to A lidi, to nejlepší nakonec, tady se to totálně celé posralo, tady se to úplně vyhrotilo, zvrtlo se to a tady uvidíte, co se stalo. Co to má znamenat? Můžeš mi vysvětlit, co to má znamenat? Co jako? Kdo to je? Kdo My seš? se neznáme vůbec. Jo, Ty tak zase my s se... někým Mám si takhle. sundat brejle? Ty mě Vůbec se nepoznáváš? teda neznáme jako. Po tom půl roku mě Sorry, nepoznáváš? Ale jako fakt vůbec se neznáme. Já nevím, já ho Můžeš mi neznám, říct, kdo to vážně. je? Já ho vážně neznám. Jo, tak ty mě Věř mi, neznáš. Já ho neznám. Tak ty mě neznáš. Na Já srdci ho ten neznám bágu. vůbec. Chvíle nech toho, já ho fakt neznám. Na srdci ten baťoch a nedělej tady, prosím tě. Chvíle nech toho. Je úplně agresivní, Můžeš ty tomu vole. něco říct? Ty vole, chvíle nech toho. Hej, kámo, hej! Kámo, to je jenom prank, tamhle kamera, vole. Debile, tamhle kamera, vole. Jaká kamera, vole? Se na to? Co, vole? Ty vole. Ten video, Ty vole, jenom- se uklidni. V klidu, kámo. Ty vole, já bych tě normálně střískal, vole, za tohle.
Kámo, ten konec, ale to nejlepší nakonec, ty vole. To je vlastně ten nejvíc agresivní týpek, no, kdyby to byl jako nějaký namakanec, který by třeba chodil do fika, třeba vemte si nějakého kulturistu, ty vole, ten by k němu přišel a rozmlátil mu držku a bude rád, že tam má nějakého kameramana, protože jinak by ho asi nikdo nezachránil. Samozřejmě to bylo všechno pro tohle video, pokud se tohle video líbilo, dejte určitě like, odběr, ať můžu natáčet další reakční videa a já bych si s vámi loučil pro tohle video a čus lidi.